Takže čau. Čau. Vítáme vás u další recenze. Na soft drinky. Double recenze na soft drinky. Double recenze na Mountain Dew. Ano. A dneska tady máme Mountain Dew Whiteout. A Mountain Dew Voltage. Mountain Dew Whiteout je vlastně citronová příchuť, což je i originál, takže jako nevím, jaký v tom bude rozdíl. A Mountain Dew Voltage je vlastně přidaný jsou do ní maliny. Ano. Takže myslím, že vám to zase hodíme fotky plechové Jo. a jdeme se vrhnout na Mountain Dew Whiteout na chuť. Ano. Takže Hinku, můžeš to otevřít? To otevřít? Ty jsi to neproklopil. To nevadí. Já to zase zavřu. To je dobrý. Je to nalivej? Počkej. Já zase nečuchnu. Voní to po citronech, nečekaně. Ale krásně to. To krásně to voní. Jako 7up. Jo. No to si děláš, koko. Tak to je brutální barva teď. Cíkání. Úžasný, no tak. No díl, neřvi. Je dobré. Takže barva je takováhle bílá. Vypadá to jako tak Thomas Slice citronová. Tak a jdeme na chuť. Takže to strašně dobrý tam. Ale potom, když se napijete a chvilku takhle to, tak cítíte v puse takovou zvláštní chuť. Takovou chuť z vratek. Tak úplně hustý to je. Jo. Ale je to jako dobrý to. Já to dobrý. No. Takže jak bychom to zhodnotili? Plechovka 1. Určitě. Vůně 1 podtrženář, tak to strašně je to voní. A chuť 1? Jo. A jenom teď už chci říct, že prostě mně se plechovka od Whiteoutu, prostě tahle ta plechovka se mi líbí mnohem víc než od Voltage. To jo. Ta je opravdu hezčí. Tak jo, takže teď se přesuneme na Mountain Dew Voltage. Takže jsme tady u druhé části tyhle recenze a teď je tady Mountain Dew Voltage, což je malinovo citronový Mountain Dew. Už se těším. Taky. A teď se koukejte. Barn Blue, ty vole. Jo. Je to tak, ježiš, to je vůně. Vodní blauzau. Ty vole, ježiš, to voní úplně nádherně. Já tu vůni znám, ale vůbec nevím, co to je. Myslím, že Já nebudu čukat. Já to naliju celý, protože to je... Leviosa. No, To hrozně mi to něco připomíná. malinovku mi to připomíná. A takovou tu modrou, ty vole, to prodávali dřív. Já vím, co myslíš. Vždycky jsem bydlel ještě v době, kdy jsem si to kupoval. Já vím, jo, Tak přesně. barvilo jazyk, ne? Ale je to úplně vynikající teda. Teda vynikající jako vůně. Po vůni je to pak opravdu skvělý. A ta barva, podívejte skvělá. se, úžasný. A nevím, jestli tam víte na to. Určitě. Takže... Jdeme na chuť. Prostě nejlepší Mountain Dew tohle. Tu nemám co vytknout. Chutná to jak Mountain Dew Whiteout. A do toho je přidána malinovka. A je to víc hrozně dobrý. Fakt úplně skvělý je to. Určitě za plechovku dávám 1 mínus. Já mám 1. Za vůni 1 potržená. A 1 utržená. Za barvu. Protože u toho jsem si hodnotil barvu. No, tam to se taky nějaký barvu. To byla taky bukání. To byla taky za 1. Dobře. A tady to za 1 potržená. A Chuť za 1 potržená. je na bych dal 2krát, protože jsem taky jednou dostal. Kámo, to je úplně nejlepší Nejlepší. sofťák, co jsem vypil. To jsem to chtěl říct. To je nejlepší softdrink, který jsem nepil. A druhý byl Mirinda Lemon. Jo. Kterou taky zrecenzujeme, protože už je oficiálně v Česku v půl litru a v 1,5 litru. Předtím se tady prodávala polská plechovková verze. A tak. Takže zhodnotíme obě dvě plechovky. A srovnáme, protože tohoto se musí srovnávat, jo? Takže dám Mountain Dew Whiteout celkovou známku 1 a Voltage 1, protože... Jo, takže rozhodnutí je takové, že Mountain Dew Voltage je lepší než Mountain Dew Whiteout. Ano.
Takže děkujeme za to, že jste se podívali na tohle video. Lajkujte, odběrejte, komentujte. Sdílejte. Koukněte se na naší stránku Bring the Energy Drinks. Ano, a u dalšího videa. Čus. Čau.